Krásný den, moje jméno je Katka Šedová a mým posláním je pomáhat ženám žít svobodný život, ve kterém se živí právě tím, co milují. Pomáhám jim najít tu jejich cestu a vizi, kterou společně začneme dávat do života a hlavně do online světa. Protože to je dnes ta svoboda, kdy nejste závislá na čase, na zaměstnavateli a v podstatě ani na tom, co se děje venku. Všechny mé kurzy jsou prolnuté právě metodou jich, díky které se zbavíte omezení, bloků a strachu, které vás třeba brzdí, a nastavíme vše nově na hojnost, prosperitu a přímo v té vaší osobní energii. Díky mé více než 15-leté praxi v podnikání a 5-leté praxi v online podnikání vám pomohu z toho vašeho nápadu udělat jedinečný projekt, který bude s vámi v souladu, ale zároveň vás bude bavit a bude mít ty své správné zákazníky. Vše společně projdeme v praxi, od té strategie až po všechny online nástroje, které potřebujete konkrétně vy. Cílem je, abyste mohla tvořit, realizovat se, mít za to pěkné finanční ohodnocení a zároveň mít čas pro svoji rodinu, pro své další zájmy nebo koníčky. Proto chcete-li změnit něco v této oblasti a posunout se vpřed, tak mé aktuální kurzy najdete na www.katkašedová.cz a nebo se můžete objednat na VIP mentoring, kterému předchází bezplatná 15-minutová konzultace, kdy probereme přímo tu vaši situaci a jestli je to pro vás vhodné. No a já vám za sebe přeji, ať žijete život, ze kterého si nemusíte brát dovolenou. A já jsem přesvědčená o tom, že to můžeme mít naprosto každý z nás. Protože každý umíme něco jedinečného, čím můžeme obohatit ostatní. A někdy stačí to jenom najít a udělat ten první krok. Těším se na společnou cestu.